to je další. Au. Dobře, ale mi přijde, že jich neubývá, jako. To náboje. Já nemám čím střílet už. Nezvládný. No vlastně já jsem rovnou v boji, se nebudu napít ani. Ty vole. A když je budu postupně likvidovat, tak třeba... Sem, kde seš? Jsou dva skvěle do nich. Výborně. Au. Brokolnici. Jo. Ta je efektivní jako prase. Skvěle. Safe. Stará dobrá brokáda. Mám 4 náboje, skvělý. Bezvadný. Jezus Maria. Ty vole. Což je? Uh-oh. Lex Sirius sám a nedu. Já mám poslední náboj, to musím jeho sejmu aspoň. Výborně. Výborně. Nemám si žnávou. Ještě to dne, no. Hele, 20 nábojů, ty vole. Jo. Chápu asi. Chápu dokonale. Přitom to načíst. Už chápu, co mám dělat. OK. Přebiju, ne, přebiju si tohle. Čo, já nech
Chtěl byste prostě umřít? Oh. To poslední osim. Jo, díky. Ne! Tohle aspoň. To prdela, to už. Ach jo. Teď nevím, jestli jsem vůbec trefil. Ty vole. Zkrátka je ten osmička. No ještě jeden. Tak osm. Osm kurva. Safe. No to nemám nic. To mám 60 na to. Na to něco. No, okay. No! No, díky. Chtěl něco? Hm? Ne. Pětka? Jo, 60 na bocka. Já to musím využít těch 60 na bocka. 8. Ne, ještě jeden. Omega. Tak, 8. 8 kurva drát. Ne! Prostě neumím zmášnout osmičku, vole. Tej blják čaru na té klávesnice, která aktiv, vole. Přijdi to. Jede. Teď nebo nikdy. Ještě tady ten beteček. Ještě nejme to je. Osu. Zajímalo mě, jak dlouho to budu dělat. Jeden mrtvej. Podzemný. Wow. Nefunguje, ty vole, nebo... Já, pro ní, já prostě do ní vejdu, ty vole. To nějak prostě nefunguje, ty vole, nebo já nevím. Já zkusím jenom raketa. Au. Ale nejprve teda... Jdeme se. Já ho netrefnu. Kdyby takhle. No. On se přemístí.
jsem něco trefil, ale jestli to byl on. Jo, dobrý. Jak ho zapnout? Až to budu vědět, tak si řeknu, že to bylo neuvěřitelně jednoduché. To je mi jasný, ale... Hele, on krvácí nebo co? Nebo to bá jenom... Ale jo, něco se z něho líne, otázka, jestli to není normální. Double kill. Jo, jasně, já si budu muset střílet nahoru. To modrý, jo. Zkusím. Oh, double kill. Jo, to je vse, Jirko. Nebo spíš ty se zastav, ty nahoře. Já jsem ho trefil. Dneska jestli to k něčemu je. Jestli třeba netrefu tady tyhle. Debile. To nahoř. Nebo ty, co z něho vylítávají. No nic, asi snad vygooglím, jak co mám udělat, jako. Takže jsou zmatené. Moment. Musím se napít. Jsou zmatené jak dělník o revoluci, ty vole. Dobře, zkusím střílet jenom tady po těch, jo. A tam toho tlustěho asi vůbec nebudu všímat. Prokazatelně jsem ho trefil. Tak by to asi tak mělo být, no. Ozařte mi scénu, sakra, nic nevím. Ještě jeden, či je? Tady. Asi jsem to, zase to zčervenal, takže dělám dobrou věc. Myslím, že si to uložím. Au, co to bylo? To bylo koule, do pytle. Ne, už je to, ne, já jsem psi... Kurňa.